Vítám vás u nového videa. Dnes tu pro vás mám měsíční shrnutí neboli novinkový mix. Nová německá propagace od značky Caramels, výrobce dětsko nealkoholického piva. Nová propagace v Mexiku v podobě hrníčků. Nová německá propagace v popcornu od značky Pops. Kovová termoska s motivem berušky a kocoura. Loga vytvořeny od Víta, velké díky a moje verze českých plakátů. Plakáty k uvedení postav jako je Adrian, Marinette a Liša i na stránkách Caramels. Render obrázek Marinette a Adriana na plese. Render černího kocoura a berušky. Render Marinette a Adriana. Render kocoura a berušky. Druhá speciální epizoda třetí série Sovýho domu pro naši budoucnost vyjde na Disney Plus již 8. února. Celé jméno Adriana zní Adrian, Emily, Gabriel, Donation, Atanas, Agrest. Jeremy Zák ve svém příběhu na Instagramu dal vědět o produkci 6. série. Ta má vyjít již v roce 2024. RTS, švýcarská TV stanice, potvrdila, že vydá epizodu 11 Defalgraci volby k Vamilu část 2 18. února ve francouzském dubbingu. Jeremy Zák v příběhu ukázal tvorbu písní pro film Awakening a také nám odhalil, že Air Studio spolupracuje se Zák na tvorbě písní. Nová řada hraček Playmobil založená na seriálu. Ty mají vyjít v roce 2024. Toto je vše. Pokud vyjdou další informace, dám vám vědět ve videí či v komunitě. Pro další novinky mě nezapomeňte sledovat na mém Instagramu, kde uvádím všechny novinky, ale i někdy něco z života ve story. Odkaz máte v popisku. Děkuju za sledování.